Rovnice řešená s radou. Část 14. Dnes nám patří Německo a zítra? Heute gehört uns Deutschland und morgen die ganze Welt. Je to refrén ze staré děsivé písničky. Vzněla ve 30. letech v Německu, později i v pohraničí a nakonec otřásala ulicemi mnoha evropských měst. I když celý svět bude v troskách, my se o to čerta staráme, zpívali úderníci její první sloku. Budeme dále pochodovat, neboť dnes nám patří Německo a zítra celý svět. Slova tohoto oblíbeného šlágru nacistických S.A. jsou charakteristická pro situaci na severní Moravě v 38. roce když psací stroje a telegrafy vyťukávali řádky situačních hlášení zářijových dnů z tohoto prostoru, patřilo jim teprve Německo. Výslech. Ani nejmenší štítek na dveřích nenápadné kanceláře na velitelství Olomouckého sboru neprozrazoval, kdo uvnitř pracuje. Místnost připomínala spíše rozlehlou zborovnu venkovské měšťánky, kde se hlouček učitelů kupí kolem mapy. Jenomže ta neměla nic společného se školním atlasem, třeba že muži kolem ní se rádi vydávali za kantory holdující krásám pohraničních hor. Na kartonových deskách ležících na stole se červenalo podlouhlé razítko Velitelství čtvrtého sboru, druhé oddělení, spravodajské oddělení. Ve vedlejším kabinetu za prostým stolem seděli proti sobě dva muži důstojník s ohrádkou a hvězdičkou štábního kapitána na náraměnících a proti němu voják v ponačkané uniformě, prozrazující, že v ní spal, kde se právě dal. Bluza volně splývala přes, do, přes boky. Opasek muž vůbec neměl. Vrátil se před několika hodinami z Německa. Poslyšte, a jak jste se vlastně dostal do zajetí? Voják zamříkal a bloudil očima po stěnách kanceláře. Pak se zpříma podíval důstojníkovi do očí. Bylo to velké svinstvo, pane štávní kapitáne. Inspektor Kovařík z Cukmantlu, velitel naší čety SOS, se při zajetí ordiny vyjádřil, že více věří Němcům nežli Čechům a zakázal mužstvu čety SOS se bránit a ustupovat. Dnes již nelze dokázat. Zda vyslíchaný voják, jehož výpověď zaslalo druhé oddělení hlavního štábu 21. října 1938 ministerstvu vnitra, mluvil pravdu do posledního písmene. Nelze ani přesně určit, který ze šesti zajatců vojenských posil SOS z Cukmantlu takto vypovídal. Snad desátník Zdeněk Grigárek, možná vojín Antonín Šemova, Eduard Zaplétal, Josef Vojtíšek, František Kovařík a nebo Jan Klásek. Kdo ví? V každém případě však dejme nejdříve slovo obviněnému. Inspektoru finanční stráže Floriánu Kovarčíkovi, veliteli čety SOS v Cukman. Pracoval jsem v kanceláři inspektorátu a tu přiběhl jeden z příslušníků finanční stráže a volal, že ve městě vyvěšují prapory s hákovými kříži. Na celní úřad přišla šestičlená delegace Ordnerů a prohlásila, že spolu s německým vojskem, které je na pochodu, budou zabírat cukmantl. Volal jsem veliteli praporu SOS Schumperg, jak o deputaci, tak i o praporech. Veditel velitel mi odpověděl. No, ve Vidnavě to bylo horší. Pomsta za Hakenbergera. Velitelství čtvrtého sboru Odestalo 22. září 1938 v 18 hodin oddělení hlavního štábu důležitou zprávu. Ve 13 hodin klupa Freiwilliger Schutzdienst pronikla do osavy Vidnava, přerušila spojení, v osadě obsadila poštu a poštmistra odvlekla. Družstvo SOS ustoupilo do Friedberg. Tyto události, k nímž došlo 22. září v prohraničním Vidnavě, měli však značně tragičtější průběh, než jak jej líčila první zpráva o lomouckých zpravodajců. Vydnavští orneři měli důvod, proč se příslušníkům SOS mstí. Před několika týdny právě zde ve Vidnavě propukla velmi nepříjemná aféra, která Československu dovolila nahlédnout do karet nacistického abvéru. Vyzbrojování první úderné skupiny abvéru připravované k útoku proti československému opevnění, odhalil 12. srpna 1938 dozorce finanční stráže Vojtěch Brčnajdr ve Vidnavě. Kočí Antonin Langer převážel do Gotwaldova mlýna 20 pistolí ráže 7,65 mm a 2000 nábojů. Dodatečně byl mezi pytly obilí objeven batoh s dalšími pistolem. Při výslechu prvních zatčených se podařilo odhalit rozvětvenou teroristickou a sabotážní organizaci a pozatýkat více než 50 jejich členů v čele s načic nacistou Hakenbergerem. Tragická předtucha. Prvních deset dní Henleinovského povstání od 12. do 22. září Severní Morava ku podivu nepatřila k oblastem aktivního boje Henleinovců. V záznamu Ministerstva vnitra číslo 1359 o nočních demonstracích z 12. a 13. září 1938 se sice objevují několikrát jména měst a městeček Severomoravského pohraničí. Ale kromě hromadné demonstrace ve Frývaldově, dnes je to jeseník, nic nepřipomíná krvavý průběh povstání v západních Čechách, generální stávku na severu a nepokoje v dalších pohraničních oblastech. Vydnavské uličky a zákoutí zůstaly rovněž klidné. Pochodovali jimi necelé třistovky Němců, kteří se za, za plápolání pochodní odhodlali jen k výkřikům Čechen hinaus, hinaus, mit der Staatpolizei, jak konstatovalo hlášení, DAF se zanedlouho rozešel. Vydnaští příslušníci SOS několik hodin po vypuknutí puče, stejně jako při květnové ostraze hranic, odešli na bojové stanoviště. Ministerstvo vnitra zprvu nechtělo pohotovost praporů Šumperk a Bruntálna řídit. Je zde prý prozatím klid. <kly> Stanovisko změnilo teprve na nátlak armády. Od hlavního obraného postavení, které obsadili a v nedokončeném pásmu opevnění vojáci čtvrtého sboru, je dělilo několik kilometrů. Její však velmi málo. Hrstka na mnoha kilometrové úseky hranic a pomoc vojenských hlídek i obrněných automobilů křižujících pohraničí by nemusela přijít včas. Henleinovci se sice zalekli ostrých opatření, ale s prosíkem nepřišli. Naopak, z 2300 bydnavských obyvatel mizeli noc co noc desítky i stovky za hranicí. Do 20. září opustila Frývaldovský okres asi čtvrtina všech obyvatel. Podobný osud stihl pohraničí celé severní Moravy. 20. září 1938 nařizuje inspektorát finanční stráže družstvu ve Vědnavě, aby se připravilo na evakuaci a odeslání důvěrných a tajných spisů. 21. večer povstalci odzbrojují dva tamní celníky. Rozhodnou dny, hodiny a nebo minut. Inspektor František Novák 22. září svítil ve své kanceláři dlouho do noci. Při střídání hlídek mluvil s vrchním respicientem Olzichem Hillem. Jsou staří přátelé a nemají před sebou žádná tajemství. V noci, bylo to kolem půlnoci z 21. na 22. září, si předpověděl smrt, vzpomíná Olzich Hill. Když jsem tu noc střídal kolegu Nováka a hlásil jsem, co je nového venku, odpověděl mi, Oldo, já jsem vůbec nespěl. Prošel jsem si tu noc celý život od mládí do dnešního dne, poněvadž vím, že zejtřejší den nepřežiju. Já jsem mu to vymlouval, ale nic na plat mávl rukou. Byl jsem ve válce několikrát v boji, Oldo, řekl. A nikdy mi nepřišlo na mysl něco podobného, podobná myšlenka. Buď tak hodný a vyřít ženě <coughs> daleko na východě, za kopci a lesy se probouzlo slunce. Svítání 22. září. Teprve pozdě večer tento den došli do zázemí první zprávy o Vidnavské trakci. Kolem poledne zaplavil hraniční přechod u Schubertskrose poblíž Vidnavy dav nedávných uprchlí. Několik ozbrojených henlejnovců přelezlo betonový zátaras na hranici a vtrhlo do celnice. Velmi snadno přemohli hlídku SOS a odzbrojili. Ještě o půl jedné brněnský zemský úřad nařizoval zůstat na místě a nepoužít v žádném případě zbraně. Z Prapory a ozbrojenými roučky v čele vyrazil dav od celnice k městu. <kly> Odzbrojené hlídce se podařilo skrýt se do uličky za kostelem a upozornit družstvo SOS na bojovém stanovišti. Inspektor František Novák stačil ještě promluvit s vědnaským starostou Goeblem. Sedlákem z Gartengáze o incidentu na hranici a pak se společně s dozorcem pospíšilem vydali ostrým krokem vstříc davu, Gébl přislíbil, že bouřenci musí zbraně vrátit. Ostatní kolegové nováka varovali Marně. Netrvalo dlouho a nezdar jeho jednání potvrdilo několik výstřelů a dokonce výbuch ručního granátu. Inspektora Nováka jeho neblahá noční předtucha neklamala. Došli s dozorcem Františkem Pospíšelem pravděpodobně až k hraničnímu přechodu, kde se střetli s davem několika set henlajnovců. Pošmistr Mádlo při jednoho ze vzbouřenců zasil z okna pošty, ale bránili se Mádlo. Nováka zasáhli prvního, srazili ho na zem a dobili. Dozorce Pospíšela potkal stejný osud. Podařilo se mu však předtím hodit mezi Henleinovce ruční granát. Dříve než padl, několik jich zranil, snad i zabil. V posledních zářijových dnech 80. roku se na Vidnavském hřbitově sešel smutný hlouček. Henleinovci a několik mužů v černých uniformách SS pokukovali z dálky na čtyři rakve vynášené z Márnice. Když spouštili do hrobu první, kdo si zavzlikal. Pak přišla na řadu druhá, třetí, čtvrtá. Pohřeb příslušníku stráže obrany státu, Nováka a Pospíšela, Viktora Dadáka a Němce. Komunisty Fitce. Obřad trvá několik minut. Hroudy země dutě bubnovaly na výkarakví. Cizí země tížila mrtvá těla. <těk> Boj na život a v seznamu padlých a zraněných příslušníků SOS, však kromě jmén mrtvého Nováka a Pospíšila, najdeme zprávu o několika dalších zraněných příslušnících vydnavského družstva SOS. Četnickém strážmistu Vladislavu Vrbském, vrchním respicientu Oldřichu Hilovi, respicientu Janu Zábrockém, dozorci Miroslavu Peškovi, Vojtěchu Brečnajdrovi, Karlu Homolkovi, Vojínu Bohuslavu Petříčkovi a Josefu Rackovi. Někteří utrpěli lehká, většinou však těžká zranění. Boj o Vidnavu neskončil vraždou dvou příslušníků SOS. O událostech, které následovali, vypráví respicient Oldři Hill. Po střelbě začaly se ordneři rozvinovat v ulicích a zaujali palebná postavení proti vnitřnímu městu. Četníci, kteří měli stanici u náměstí, to spozorovali a stahovali se k nám na naše stanoviště u nádraží. Vyzval jsem i hned naše hlídky, aby odešli k nádraží a jednu hlídku jsem vyslal na naši ústupovou cestu. Kamarádi se vrátili a hlásili, že už je obsazena ordnery se strojními puškami. Proto jsme odešli na stanici, kde stál vlak, připravený k odjezdu do Hukovic. Ženy jsme umístili v osobním voze, muži obsadili nákladní vůz, u něho jsme použili železných ploten k pancéřování stěn pro případ přepadení vlaku. Přistoupili ještě železničáři a společně jsme odjeli na Hukovice. Improvizovaný obrněný vlak vydnavských příslušníků SOS neodjížděl bez braní. Na lokomotivě seděl s lehkým kulometem dozorce Ferdinand Kubica. Ostatní muži s puškami a připravenými granáty číhali u oken a dveří. Svému osudu však neunikli. Henleinovci u Velké kraše zatarasili trať kameny a číhali v domech a v zahradách na statečné obránce. Když strojvedoucí u barikády prutce zabrzdil, přesekl vagóny celý déšť střel. Lokomotiva náhle zabrzdila a zastavila se. V tom okamžiku jsem slyšel střelbu našeho kulometu a ordneři nás napadli střelbou z půd domů na vzdálenost 20-30 metrů. Do osobního vagonu dopadl ruční granát, který usmrtil Viktora Dadáka z Čelčic, otce celního tajemníka Dadáka z Vidnavy. Těžce zranil dozorce Martínka. O oko přišel dozorce Jašek. S třepinami byli zranění dozorce Homolka a já. Zdraví i zranění jsme v poli zalehli asi 60-80 metrů za vlakem. Vystřelil jsem zde asi 10 až 15 ran z karabiny po povstalcích, pohybujících se v oknech. Vzpomínal dozorce finanční stráže Vojtěch Brečnajdr. Jen jsme zastavili, už to začalo. O svých zážitcích vyprávěl vojín Bohuslav Petříček, přidělený družstvu SOS jako vojenská posila. Vlak byl mžiku prostřílen. Oknem na nás povstalci hodili granát. Umíte si představit tu hrůzu? Já stál na plošině a byl jsem zasažen s sepinami do levé nohy. Byla to hrozná bolest. Vyskočil jsem ven a utíkal řepou. Vedle byl pruh kukuřice a v něm číhali Němci. Utíkal jsem asi 300 metrů, když mě znovu zasáhli do obou nohou. Vykřikl jsem bolestí a omdel. Kamarádi, Franta Veverka, Pepí Kracek a Standa Kropáček mě z toho vynesli. Víte, je to smutné vyprávění. Ale člověka aspoň je vzpomínka na dobré kamarády, kteří se poznají, když je člověku nejhůře. Pro následován střelbou povstalců došel zbytek vydnavského družstva SOS na Hukovickou zastávku. Na násupišti se již potloukalo několik ornerů, ale pušky s nasazenými bodáky a kulomet příslušníků SOS přece jen ustupující jednotce zjednával respekt. Na přímluvu ředitele Hukovického v Lihovaru dokonce i německé samaritánky z Kobily pomáhali nouzově obvázat raněné. Vrchní respicient Hill se s vážnou tváří vracel z dopravní kanceláře. Vojenská posádka pásma lehkého opevnění ze Zichartic, vzdáleného ještě několik kilometrů na jich, nemůže poskytnout žádnou pomoc. Povstáci již pronikli do prostoru mezi Kobylou a Friedbergem a vojáci čekají každou chvíli první. Uprchlíky zachránil poslední vlak, který ještě přisupěl od Hukovic do Hukovic od Javorníka. Henleinovci nakonec svolili, aby třináct zraněných přisedlo k několika českým rodinám, evakuovaných z javornického výběžku a odjelo přes Frýberg do Frývaldo. Do Hukovic však mezi tím přitáhli od Vydnavy další povstalci a vlak stále ještě trčel na nádraž. Skobili totiž, neuvolnili trať. K vagónu se zraněnými se přiloudal inženýr Latzl se Zighardic. Když se díval na náš praporek s červeným křížem na vagoně a pak mě vyzval, vzpomíná na tuto nepříjemnou rozluhu Oldřich Hill, abych mu předal raněné, že je odvezou do nemocnice do Níse, do Německa. Já jsem jeho žádost odmítl. Jestli převoz do nemocnice, tak do Frývaldova. Jinak raněné raději postřílím, než aby je pozabíjeli orneři. Zbytek družstva Hrstka zdravých a lehce zraněných, obvázaných bílými fáči, jimiž místy prosakovala krev, se vydala lesními cestami na červenou vodu a průseky pod Černou horou k postavení sedmého hraničářského praporu. Velení po zraněném vrchním inspicientu Oldřichu Hillovi převzal Vidnavský železničář, ještě nedávno četař Frývaldovského sedmého hraničářského praporu Síkora zamávali na pozdrav odjíždějícím kamarádům a zmizeli v les. Celá souprava šťastně projela Kobylou a Friedbergem do Frývaldova. Zdravotnické automobily odvezly příslušníky SOS do tamní nemocnice. Mnozí z nich potřebovali okamžitou operaci, ale na lékařskou pomoc čekali mari. O této situaci vypráví vrchní espicient Oldřich Hill. Kamarádi leželi na nosítkách v nemocničních chodbách, a když jsem žádal jednoho mladého lékaře, který měl již na klopě hákový kříž o ošetření našich zraněných, odpověděl mi, že nemá příkaz ředitele nemocnice. Mezitím přišel druhý lékař, taky rovněž omašličkovaný hákovým křížem. Žádal jsem jej, aby zavolal ředitele nemocnice, ale rovněž mě arrogantně odmít. Mně došla trpělivost. Vytahl jsem z kapsy dva ruční granáty a řekl jsem, že jestliže do deseti minut nebude raněným poskytnuta pomoc, že jim to tady celý rozbiju. Hned tam byl ředitel. A nežli přijel vojenský lékař, bylo všechno připraveno k operaci. Tragická noc na 23. Po celou noc z 22. na 23. září docházela štábu 36. hraniční oblasti hlášení od velitelství plukovních a praporních obraných úsek. Části 6., 13. a 34. pěšího pluku, hraničářský pluk 6 a 7 hraničářský prapor, a 7. hraničářský prapor zaujali před několika dny postavením lehkých opevnění, která s výjimkou sušiny, orlíku a šeráku byla vesmě zdobudována, vyzbrojena a připravena k obraně. Nejcitlivější prostory, zejména u králík a starého města pod Sněžníkem, přehrazovaly mohutné pěchotní sruby těžkého opevnění, vyzbrojené kromě kulometů i protitankovými kanóny. Na velitelském stanovišti divize večer vyhodnotili, že povstalci na žádném směru hlavním obraným postavením nepronikli. Zkrachoval rovněž plán Kanarisova Abvéru. Ani jediného objektu v pásmu čtvrtého sboru a bylo jich dokončeno celkem 1047, se úderné skupiny teroristické organizace henleinovců nezmocnily. Vlastně se o to ani nepokusili. Pátá kolona na severní Moravě své nacistické instruktory zklamala na celé čáře. Od sušiny přes Širák a Orlík klesalo obrané postavení lehkého opevnění dolů k Vrbnu, ke Karlovicím, Miloticím a Hornímu Benešovu. A ve směs zde panoval klid. Situace v předpolí se však vyvíjela daleko nepříznivě. Na šumperské velitelství Praporu SOS přicházeli velitelé či příslušníci rozptýlených jednotek SOS. Stovky povstalců zaplavili pohraniční města Javorník, Vidnavu, Mikulovice, Cukman. Freikorps se v několika hodinách zmocnil téměř celého Javornického výběžku. Z klíčových uzlů před opevněním odolal pouze Frývaldov, bráněný předsunutými jednotkami sedmého hraničářského praporu. Vrťme se však ke slovům protokolu sepsaného s inspektorem Kovaříkem, citovaným v úvodu. Volal jsem veliteli praporu SOS Šumperk, jak o deputaci, tak i po o praporech. Velitel odpověděl, ve Vidnově to bylo horší, Nařídil mi hlásit to veliteli hraničářského praporu do Frývaldova. Volal jsem tam a spravodajský důstojník mi řekl, že se měl deputaci kopnout do zadku, že se ale o situaci na hranicích koná na okresním úřadě teprve porad. Volal jsem na náměstí policejní expozitůru, ale nedostal jsem spoj. Volal jsem zprávce oddělení vrchního respicienta technika, velitele družstva, a nařídil jsem mu, aby stáhl hlídky. Vyběhl jsem ven. Uvrat stál Rudolf Fuchs, který mi řekl, že na golfu stojí šest nákladních aut plných ozbrojených sudeckých Němců. Nikomu jsem však nic neřekl, abych je nepolekal. S technikem jsme spálili všechny písemnosti. Schromážením příslušníkům jsem dal rozkaz jít přes město a tam již najdeme posilu. Chtěl jsem vzít četníky a policii a za městem zaujmout obranu. Inspektora Kovaříka povstalci zajali přímo na náměstí v Cukmantlu. Dva henlajnovci jej střežili ve odkud přes mříže spatřil pochodující družstvo SOS. Prapory s hákovým křížem vláli ze všech oken. Na náměstí mířilo několik hlavní s děrovaným pláštěm. Kulometných pistol. Příslušníci SOS se museli prodírat tisícovým davem. Bodáky nasazené na puškách, a kulomet, který držel jeden z finančníků náručí, napřažený proti davu. Ještě jim zjednávalo tohleto vše trochu autory. Uprostřed náměstí se však vytvořila neproniknutelná zeď těl. Muži, ženy i děti, kruté číhající klubko. Zbývalo je jiné. Buď se vzdát, nebo vystřelit salvu, hodit granát. Zástupem se naproti družstvu prodíral fronián Kovařík, provázený svými strážci. Dostal se k senknutému hloučku příslušníků SOS asi na osm kroků a volal. Podívejte se, hoši, vždyť už se nedá nic dělat. Rozkaz k palbě dát nemohl. Byl sám v moci ordnerů. A od velitele praporu dostal písemný rozkaz, že pod osobní zodpovědností nesmí dát cílet do žen a dětí a za hranice. Zahájením boje by se protivil tomuto rozkazu, a nikdy by nemohl zodpovědět smrt tolika žen a dětí. Tento úryvek je ovšem ze spisu, který byl na ministerstvu vnitra zpracován až po několika měsících v roce 1939. Výrok, který zpravodajcům uváděli zajatí vojáci, nemohl nikdo dokázat a nebo nechtěl. Situace se změnila. Osudu posádky v Cukmantlu neunikla řada dalších družstev pozorovacího sledu SOS od Krutvaldu až po Albrechtic. Velitel praporu SOS v Šumperku ztratil odpoledne 22. září celkem 104 muže, 5 četníků, 18 vojáků, vojenských posil SOS a zbytek finančníků, což představovalo asi osminu počtu celého praporu. Kromě nich povstáci zajali v obsazeném prostoru dalších 42 četníků a policistů, kteří tam vykonávali rezortní službu. 22. září bylo celé družstvo SOS Krutwald v pohotovosti. Ve 14 hodin 30 minut obdržel jeho velitel, vrchní respicien Bouchala, rozkaz k ústupu do Javorníka. Jel napřed na motocyklu, ale než se dostal k tamnímu inspektorátu, zastavilo jej u lékárny deset postalců s namířenými puštkami. Halt! Oder volali. Velitelé družstva a dozorce Ludvíka Kaniu odzbrojili, ale pak je propustili. Na cestě přes Sergsdorf, večice Frýberg do Zihartic je povstalci ještě několikrát prohledávali. Nakonec se přece jen v 18 hodin a 15 minut dostali do Frývaldova. Zbytek krutválského družstva, kromě dozorce Fojtíka, kterému se podařilo uprchnout, však skončil zajetí. Družstvo v Nových Vilémovicích přepadli vzbouřenci, většinou místní a 22. září a donutili příslušníky SLS k ústupu. Zajali šest příslušníků družstva a při vzniklé přestřelce pravděpodobně padl dozorce finanční stráže Stanislav Mejzvík. Velitel družstva SOS Mikulovice spálil 22.9. tajné předpisy. Ten týžden jeho skupinu nacisté přepadli, obsadili poštu i bojové stanoviště. Družstvo se však přece jen probilo a ustoupilo. Bernardické družstvo přepadli povstalci tak rychle, že jim padly do rukou i tajné spisy a předpisy, které velitel nestačil již zničit. Celé družstvo, 15 příslušníků SOS a pět místních četníků složilo zbraně a nacisté je odvlekli do Německa. Přepad Bílé vody se neobešel bez přescelky. Část družstva padla nacistům do ruky, část se probila ke svým. Zraněného dozorce finanční stráže Stanislava Vraštila se podařilo v poslední chvíli odsunout do bezpečí. Četar záloze Leos Schmidt kterému povstalci prostřelili levé předloktí a hlavu, smrtelně zraněn padl do rukou Freikorpsu. Skupiny povstalců pronikly až před obraná postavení armády u Friedberg. Obsadili přechodně tamní postavení SOS, ale současně narazili na tvrdý odpor místních ozbrojených sociálních demokratů a komunistů. Ještě do večera 22. září po protiútoku pohotovostního oddílu Henleinovci ustoupili. Zajetí neunikla ani družstva z Růžence, Horní Heřmanic, Staré Červené vody, Cukmantlu a jednotlivci z Bílého potoka a Švácberku. Jednotky ustupující bojem z Javornického výběžku hlásili, že všechny křižovatky jsou obsazeny turnery skulomety, kulomety. Orneři přerušili telefonní linky, povstalci pak obsadili celé předpolí. Podivná mise Landráta zníse. se. Svobodný odchod části jednotek z Javorníku prosadil u místního vůdce z Sudetonoviše partaj doktor, doktora Štencla, správce Javornické policejní expoziteru doktor Procházka. Sám se však do Frývaldova nevrátil. Jeho podřízení se domnívali, že doktor Štenc si ponechal Procházku jen jako rukojmího, ale milili se šlo o dobře promyšlenou hru Abwehru či jiné složky německé spravodajské služby, které velmi záleželo na informacích iniciativního doktora Procházky o jeho dobře pracující síti důvěrníků v Německu. Teprve k večeru se situace dočasně ustálila. Freikorps se chtě nechtě musel zastavit před obraným postavením armády a přece se Henleinovci pokusili ještě o jeden, tentokrát nekrvavý průl. Asi před pátou hodinou večer se ve Frývaldově objevilo auto s řížskou vlaječkou. S páskami a hákovým křížem na rukávech se dostavila na státní policejní úřad deputace nedávných uprchlík. Frývaldovský starosta Jarošek a nacisté Kapel a Neugebauer oznámili, že přicházejí jako parlamentáři Landráta z Níse, vyjednávat o převzetí bezpečnostní služby a zprávy pohraniční oblasti úředníky krajského úřadu v Míse a o návratu frývaldovských obyvat. Samozřejmě zdůraznili, že kvůli zabránění srážkám a krve pro lidí musí být československé četnictvo, policie, družstva SOS i vojenské jednotky staženy z celého frývaldovského okresu. Bauer ještě připomněl, že za povstalci hned postupuje nacistická armáda a Jarošek dal ultimátum, aby naši vyklidili celý okres nejpozději za tři hodiny. Když se velitelství svatého sboru o nezvané návštěvě dozvědělo, požádalo v 6 hodin večer, aby parlamentáři Landráta zníze byli okamžitě z města vykázáni. Správnost tohoto rozhodnutí potvrdilo ostatně ministerstvo vnitra. V politickém okrese Freewaldov jsou v platnosti nařízení, která byla vydána pro SOS, která má bojovat a případně ustupovat podle plánu. Frivaldovský okresní hejtman měl na situaci zřejmě jiný názor než vojáci. Spravodajský důstojník 7. hraničářského praporu jej totiž marně žádal o vzetí rukojmích za zajatce, zejména za odvlečené policejní úředníky. 23. ráno Hejtman sice se volal veliteli nacistické policie do Cíglházu. O propuštění doktora Procházky, doktora Kožiny, představitele policie v Cukmantlu a přednosti okresního úřadu pro keše však žádal marně. Nacisté oznámili, že všichni tři jsou drženi jako rukojmí a nebudou propuštěni. Teprve po této neúspěšné intervenci hejtman vojákům vyhověl. 23. se ve všech obcích objevily vyhrážky o stanem právu a stráž přivedla na okresní úřad osm frývardovských prominentních osobností. Kdyby se povstalci dopustili dalších násilností, měl čekat rukojmí Olomoucký staný soud. 23. září večer podplukovník Knecht, velitel praporu SOS Šumperk, Konečně soustředil zprávy ze všech úseků, které bránily jeho jednotky, a v 18 hodin mohl předat Ministerstvu vnitra neradostnou souhrnou zprávu. 22. září odpoledne byl obsazen výběžek Javornický. Družstva SOS, která ustupovala z pozorovacího sledu, byla podchycena na čáře Cighartice, Sandhübel, Ravies, umístěnými tam jednotkami SOS. A tuto čáru drží ještě nyní společně se slabšími vojenskými jednotkami, které tam byly předsunuty. Na této čáře se jednotky pozorovacího sledu znovu organizují a jsou od včerejšího dne pod vojenským velením. Frývaldov je až dosud v našich rukou a je v něm klid. V javornickém výběžku od Bílé vody až po Cukmantl vypuklo krátce po poledni 22.9. náhlé povstání místního obyvatelstva které ve velkém množství ozbrojeno puškami, automatickými pistolemi, granáty a na mnoha místech i různým nářadím se vzbouřilo a zhluklo kolem stanovišť družstev. Ve Vidnavě i Cukmantlu zasáhly i formace Freikorpsu, které přišly z Německa. Jednotlivá družstva se zachovala podle možností. Některá družstva se postavila na odpor a probíjela si cestou cestu palbou a granáty, například ve Vidnavě, Švarsbergu, Nové Vilémovicích, Nových Vilémovicích. Tato družstva mají mrtvé a raněné. Jiná družstva si vynutila odchod se zbraněmi, například Javorník, Velké Kunětice, Kolnovice, Mikulovice, Ondřejovice, Friedberg. Družstva Krutwald a Bílý potok byla částečně odzbrojena a pak propuštěna. Jednotlivcům se podařilo utéci i se zbraněmi. Některá družstva jsou dosud nezvěstná, například Růženec, Bílá voda, Bernartice, Stará červená voda. Družstva měla rozkaz nestřílet na německé území a do žen a dětí. Rozkaz, že se nesmí bránit, vydán nebyl. Naopak, během dopoledne 22. 9. 9. bylo nařízeno, že družstva smějí ustoupit jen v krajním nebezpečí. Na rozkaz Fritze Kölnera. Kdo se vlastně Severomoravského předpolí zmocnil? Kdo to obsadil Cukmantl, Vidnavu, Bílou, Vodu, Mikulice, Javorníka a ostatní obce? Kdo zranil nebo dokonce zabil příslušníky SOS a v následujících dnech napadal vojenské hlídky? Většina prvních hlášení označovala za útočníky místní obyvatelstvo. Vzbouřence, které jen místy podporovaly jednotky Freikorpsu. Teprve po druhé světové válce, když se otevřely tajné archivy nacistické bezpečnostní služby a armády, když vešla ve známost alespoň torza dokumentů Henleinova Freikorpsu, bylo možno nalézt konkrétní odpověď na otázku, kdo vraždil. Kdo vyprovokoval povstání na Severní Moravě? Veditel bratislavské skupiny Freikorpsu, poslanec SDP Fritz Kölner, měl pro bojové akce k dispozici 5174 ozbrojené muže. Ti byli vyzbrojeni z vojenských zbrojních skladů puškami Manlicherovkami, lehkými kulomety a kulometnými pistolemi Bergman. Rovněž střeliva a ručních granátů odebraly jednotky povstalců dostatečné množství. Přímo v sídle velitelství ve Vratislavi měl kelner k dispozici zálohu 1600 mužů. Sedm praporů vratislavské skupiny bylo pak rozhozeno podél celé Sleské hranice. Nás zajímají souvislosti s událostmi na Severní Moravě, zejména prapory ve Steinau a v Jaueringu. První měl podle dokumentů štábu Freikorpsu celkem 424 muže, Javornický dokonce 750 mužů. Obě tyto jednotky se podílely na vpádu do pohraničí 22. září a jejich velitelé odpovídali za vraždy a zranění československých obránců v této nevyhlášené válce. Není pochyb o tom, že známý rozkaz Henleinova štábu z 22. září k nástupu do pohraniční oblasti inspiroval doktora Fritze Kölnera k útoku na široké dosud klidné frontě proti Severní Moravě, kde linie opevnění dělil od hranice značně hluboký prostor. 34. doktor Fritz Kölner se stal v květnu 1938 jednatelem polovojenské freiwilliger Schutzdienst, v červenci 1938 se na tělovýchovných slavnostech v Breslau schází s Hitlerem. V září jeden na NSDAP v Norimberku a po vypuknutí Hernajnovského povstání jej Hitler pověřil vedením celé vratislavské skupiny SVK. Sič Porovnáme-li, že celý šumperský prapor SOS měl málo přes 800 příslušníků, rozdělených na 53 družstev, od králík až po cukmantl, získali povstalci snadno absolutní převahu. Jejich jediný prapor, který se později ubytoval v Javorníku, měl téměř stejný počet osob. Proto boj o Javornický výběžek a ztráty, které při něm družstva SOS utrpěla, nelze považovat za porážku, přestože nakonec skončil ústupem. Jednotky sudete německého Freikorpsu však nevpochodovali 22. září pouze do západní části severomoravského pohraničí, neobsadili jen Javornický výběžek a jeho důležitá střediska Vidnavu a Cukmantl, ale vtrhli i do východního osoblažského výběžku. Ačkoliv odpor jednotek bruntálského praporu SOS který tuto hranici kryl, byl skromnější než jeho šumperských sousedů, jsou osudy příslušníků stejně pohnuté jako jejich kamarádů z Javornicka a Bydnavska.